Ahoj děti, podíváme se na stranu 51. Je nadepsána obvod trojúhelníku. Dívám se na úvodní žlutý rámeček. Tady je popsán postup, jak vypočítat obvod trojúhelníku, ale my se podíváme ještě na video, kde si to podrobně vysvětlíme. Takže. Obvod trojúhelníku vypočítáme tak, že sečteme délky všech jeho stran. Čili obvod trojuhelníků vypočítáme tak, že sečteme délky všech jeho stran. A my si to ukážeme na trojúhelníku ABC, má stranu A, stranu B, to se pojmenovává podle protějšího vrcholu a stranu C. Obvod značíme malým písmenem O, malým písmenem O. Takže součet všech jeho stran, tady jsou délky, délka strany BC, délka úsečky BC je strana A. Tak. Délka úsečky CA je strana B. A. Délka úsečky, délka strany AB je strana C. Takže můžeme to zapsat jako součet délek jednotlivých stran anebo názvu jednotlivých stran. Takže strana A měří 10 cm, zapíšeme do vzorečku, přeměříme stranu B, měří 3 cm, tak už máme změřenou druhou stranu, ale pro výpočet potřebujeme všechny strany změřené. Takže nyní délka strany C 8 cm. Tak, všechny tři strany jsme změřili, no a součet délek všech jeho stran. 10 plus 3 je 13, plus 8 je 21 cm. Obvod našeho trojúhelníku ABC rovná se 21 cm. Takže co si budeme pamatovat, že obvod trojúhelníku vypočítáme tak, že sečteme délky všech jeho stran. Můžeme to zapis, zapisovat jako délky úseček, anebo jako názvy stran.